touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Tak ahoj, tady je Brundajs, takže ksertáta. A mám tady úplně jednoduchou bitvičku, ale která ve finále končila 1-3, takže asi nevím, jestli to stojí za to, jako by to nějak extra zaznamenávat, ale nebyla tak špatná, mě udělala docela radost a ukazuje to tu sílu té chiméry, protože to je zkrátka opravdu dobrý metko na 8. týru, to je úplně bez debat. A takže můžeme pokračovat v chraplavých videích, protože točím ty videa nějakým způsobem najednou. Tady mi ten faraon utek, zkrátka to byla chyba, tam jsem si mohl vystřelit, nicméně naspotil jsem. On mi tady jede za roh a já klasicky tady na vinicích, na midu, se snažím, koukám, co se děje, kde bych si vystřelil, vidím sučko. Tak, místo do sučka jsem si dal do té 44. To byl dřevák v celku. Tady. Tak, stává se vám to taky? Nicméně on se vrátil a se zápalem dostal za hodně, takže dobrý. Krásně jsem ho zapálil. To jsem si říkal, co budu dělat. Tady je, mi jede tank. Tak, našel jsem si to sučko. Jedna jedna, takže zatím žádná jako škoda. A ukazuje se to město, jak je marn. Jo, nejezděte do toho města. Hečko za jedna? Pás? No, prkínko do bojího se mi zdálo teda něco jiného. To RNGčko, to je naprostý peklo. Teď mi nikdo nevykládá, že není předělan. Tak, mě už to nebavilo. Ta pravá strana prohrávala a já jsem, protože do města vůbec, já jsem nechtěl zkrátka, aby jsem byl střílený zleva zprava. Takže silná chiméra za 466, to jsou bomby, neskutečný na 8. týr. To zkrátka, to je šílen. Jenže ten manšaft mi tam trošku chcípá, tak já jsem si to objel spodem, abych tam nedostával, protože jsem věděl, že tam jsou tanky. Jo, vidíte, minimálně 3. Jo, myslím, že tam byl ještě někde skovaný 4. Tak. Ujel! Zase. Lup. Za 561 Hčko. Ta chiméra v tuhletom je naprosto šílená, jako jo. Ta alfa, to je peklo na 8. týru. Ale někdy je to dobře, někdy špatně. Tady hečkem jsem ho dorazil a jsem 1-3. Dále ty dva, to bych zvládnul, toho jsem se nebál. Ale já jsem nevěděl, kolik má to TPčko a ten se objevil tady. Takže jedu zpátky, aby ty dva na mě nemohli, aby na mě jezdili jeden po jednom. Rána jsme si to vyměnili. Já jemu za 500, on mě za 300. Jo, takže on už je na ránu, jenže já nabíjím dlouho. Jo. Takže mi ještě jednu dál. Nicméně, já mám ještě hodně HPček. Jo. A už jsem proti dvou. Tady asi trošku laky rána. A zbývá proti
mě sedmičkový panter. Sedmičkový panter má jednu extrémní výhodu. On má super DPM. Ten, když si dá adrenalín a začne střílet, tak to může být peklo. Dělo má dobrý. Když by si dal goldy, tak by mě mohl probíjet každou ránou. Nicméně, on si vyjel na kopec. Já jsem si dal spotřebáky, abych z kráka dostával menší rány, abych rychlejš nabíjel. Z kráka chlapec to prodal. No, přestože ty panterži jak na 7. tak na 8. týru byli buffnutý. On to skutečně nezahrál dobře, takže 1-3 se povedlo. Na 8. týr 4121, není to špatný, vidíte zase medailí jak na seto. Výdělek úžasný, 220 tisíc, 5 kilů, co víc si přát. Takže je to taková ta bitva, která by měla patřit do té série těch normálních bitev, ne extra epických, ale pěkně zahraných, tak jak by to mělo být. Jedete s metkem na střed, naspotíte, něco tam ukážete, něco se tam stane, držíte si HPčka ve finále, nějakým způsobem tu bitvu vyhrajete. Má to dobrý výsledek, vy máte dobrý pocit, máte z toho radost a není to bitva, s kterou se musíte chlubit všude, na všech serverech, na všech zkrátka možných stránkách u hráčů, nebo kde si, ne, úplně normální bitva, která pěkně dopadla. Ale kdysi i byly nějaké komentáře u Járy, jo, že jasný, tady vždycky vidíme ty úplně epické bitvy, jo, a ona je to jedna ze 100, jo, nebo jedna z 50, nebo jedna samozřejmě u těch superhráčů, jako ty je mají velmi často, jo, ale oni jsou superhráči, my jsme ty normální hráči, takže se vám snažím občas takhle zprostředkovat i úplně normální bitvu a ukázat ty dobré vlastnosti toho tanku, s kterým tu bitvu jsem třeba zahrál. A ta chiméra, ta zkrátka má slušnou depresi, má silnou alfu, viděli jste silný héčka a viděli jste, že se to dá sehrát i 1-3. Nicméně samozřejmě pro mě osobně byla mnohem zajímavější a lepší ta bitva, co jsem kdysi tady měl s tím 9. patonem. Určitě, kdybyste chtěli, tak si někde prolistujte Xorta, ta komentuje nebo něco takového. A tam ta bitva stále ještě někde je. Takže mějte se krásně, já se zase budu těšit u další nějaký normální bitvy a doufám, že to není ani první, ani poslední bitvička ze série těch normálních. Takže mějte se krásně ještě jednou a zase u nějakého videa. Ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.